Chcel by som teraz poprosiť brata Marka Chvátala, aby prišiel tuto dopredu za mnou a aby nám povedal niečo viac o svojej činnosti, ktorú v rámci organizácie Hľadám Boha robia a vlastne aké je ich pôsobenie. Tak prosím. Áno, chcel by som pripomenúť, že vlastne finančná zbierka bude prebiehať po tejto prezentácii a rovnako aj vlastne tuto na dataprojektore bude QR kód, pomocou ktorého budete môcť vlastne prispieť na činnosť organizácie Hľadám Boha a takisto aj vlastne finančná zbierka, ktorá bude použitá na podporu organizácie Hľadám Boha. Děkuji za přijetí. Je to asi velká motivace pro to, abych mluvil co nejlépe, že bude sbírka až po tomto příspěvku. Jsem moc rád, že mám ten prostor zrovna tady ve vašem sboru o našem projektu Hledám Boha.cz vyprávět, protože je to i váš sbor, který se jako jeden z prvních vůbec do té služby zapojil, když před více jak 10 lety tady v České republice začínala. Ta prezentace je delší, já jsem vzal tu kompletní, s kterou chodím na významná místa, kde tam je úplně všechno, co tam je, nebudu říkat, občas to přeskočím rychleji. A když vás zaujme, budete se chtít k ní vrátit, tak už jsem poslal vlastně odkaz a pak se dají do hloubky, protože jsou tam pozvánky třeba k nějaké užší spolupráci a tak dál. A zároveň bych byl rád, kdybyste vlastně té prezentaci naslouchali s tím, že jste zvaní k tomu, o čem budu mluvit, k té službě. Nechci, abyste cítili tlak, ale zároveň to pozvání, abyste vnímali, že pokud ve vás to bude rezonovat a bude to budit nějakou touhu, jakkoliv se zapojit, ať už modlitbou nebo samotnou službou, tak jste zvaní. Hledám Boha.cz chce být nejdostupnějším online prostorem pro diskuzi o duchovním životě a křesťanství tady v České republice. Nemá to nahrazovat, ostatní, co už existuje, ale nejdostupnější v tom smyslu, kdy za námi chodí lidé, kteří nepůjdou osobně, ať už je to vlivem doby nebo vlivem té zátěže, kterou mají, nepůjdou za konkrétním člověkem a nesvěří se, nepoprosí o modlitbu, neřeknou to, co prožívají. V Hledám Boha.cz se nám velmi denně se nám děje to, že přijde člověk, který v podstatě, já tomu říkám taková zpovědnice pro nevěřící, že ti lidi opravdu přijdou, všechno vyklopí, to negativní, ať už jsou to závislosti, hříchy, cokoliv si dokážete představit, traumata a tak dál. A vlastně mají prostor, kde to odevzdají a někdo je slyší a nemanipuluje ty lidi, netlačí je někam, jenom to slyší a nabídne třeba modlitbu a může pak nabídnout, když ten hledající potom sám chce, může nabídnout víc, i to samotné sdílení evangelia. Ale to vlastně přichází až ve chvíli, kdy ten hledající přijde a tu zátěž hodí před sebe k tomu našemu průvodci. V tomto ohledu chceme být nejdostupnější. Proto je naším cílem a touhou vytvořit bezpečné prostředí, kde se lidé v tom virtuálním světě nakonec nebo skrze něj můžou setkat s reálným Ježíšem. A to se neděje tak, že se s tím nesetkávají na internetu. To se děje s tím, proto máme vlastně dneska skoro 50 dobrovolníků, křesťanů, kteří komunikují na tom internetu. Jeden aktivní sedí tady mezi vámi, Petr, který právě od samotného začátku v Hledám Boha.cz doprovází. A vlastně, když dozraje čas a Duch Svatý přeje taky tomu vztahu, tak pak toho člověka doprovázíme do církve, do nějakého konkrétního společenství a tam se setkává se skutečným Ježíšem, s reálným Ježíšem. Že vlastně chceme být jenom most, přes který provedeme toho hledajícího. Nevytváříme žádnou online církev, žádnou vlastně nevytváříme. Chceme třeba, když se tady v Brně objeví někdo z hledajících a v ideálním případě třeba, když Petr by někoho měl, kdo zatouží poznat nějaké konkrétní společenství, tak budete první adresou.
Kratičce k naší historii. Ten projekt je mezinárodní, jsme součástí projektu Jesus.net, funguje v několika desítkách zemí po světě. Vznik sahá do Francie a do Nizozemska. Do dneška to Nizozemci vedou a sdílíme tu licenci, ať už toho, jak školíme ty naše dobrovolníky v tom doprovázení, tak ta platforma, kterou používáme, onlineová a tak dál. Významný vstup byl z Polska, kdy bratři a sestry tam vlastně vytvořili tu profesionální platformu pro tu komunikaci s těmi hledajícími, právě aby byla bezpečná, aby byla spolehlivá a tak dál. Teď se o tom nechci přímo víc rozpovídávat kvůli času. Tady vidíte část našeho týmu, je to fotka z loňska, tak tam vlastně asi zhruba 10 nových lidí, kteří od té doby přibyli, chybí, ale nechybí tam Zbyněk a Petr. Je to malá fotka z takové dálky, ale vlastně to je naše setkání, kde jsme se pozbuzovali v té službě. Zároveň tady vidíte zhruba zástupce z 10 církví minimálně, máme 14 denominací dneska aktivních a vlastně děláme tu službu mezidenominačně a stavíme na tom, co nás spojuje. A sdílení evangelia Bohu díky ano. Potom pro ukázku, kde vlastně všude s těmi lidmi umíme komunikovat, je to buď v e-mailech, v chatech, v našich kurzech, na Messengeru, je to velmi třeba oblíbený nástroj, kdy vlastně třetinu komunikací ta probíhá na sociálních sítích, na internetu, kdy ty lidi přijdou a je to takové jako rychlé a tak dál. Toto je proces služby, to bych přeskočil. Pro zopakování toho my nabízíme i ten anonymní prostor, že člověk může přijít a my o něm nemusíme vědět skoro nic. Jenom to, co řekne, nebo nic o jeho identitě. V ideálním případě, když nám řekne, že to je muž 50letý z Brna, tak je vysoká pravděpodobnost, že Petr dostane ten kontakt přidělený, ale nemusí nám vlastně říct nic. A pak se stane teda, že jako v loni se to stalo, že nám průvodkyně Jakoučka z Havířova doprovází holčinu z Teplic, a pak má problém dojet na křest, protože prostě je to fakt strašně daleko. Ale to je proto, že ten člověk chce zůstat v té anonymitě, chce si zachovat ten bezpečný prostor, odstup. A ve chvíli, kdy vlastně v tom hledání dospěje k nějakému rozhodnutí se k nějakému konkrétnímu kroku, tak už pak třeba dojde k osobnímu setkání. Nebo teď máme možnost se setkat s těmi lidmi třeba na Zoomu uvnitř té platformy. Možná bychom byli nadšení z toho, kdyby se na nás obraceli lidi převážně s tím, že mají duchovní otázky, že se ptají po Bohu, že se ptají potom, jestli dává život smysl. Ano, přichází takový, ale tak 2 z 10. Drtivá většina přichází s tím, že jim někdo ublížil, že jsou sami, že jim někdo umřel, že přišli o všechno, že jsou v závislostech, neumí si poradit se životem, nudí je život, nebo naopak si chtějí na ten život šáhnout a tak dál. Drtivá většina lidí přichází s nějakou bolestí, kterou právě chtějí hodit, a když si to můžou dovolit, tak v tu chvíli potom vlastně to bych se rozvykládal víc do hloubky. Mají tu možnost to hodit, ale většina lidí přichází tedy s nějakou zátěží, bolestí, která ale není na první pohled duchovní. Na druhý, třetí pohled, když se jde do hloubky, tak většinou jo, ale ten první. Komunikují s námi média, protože my se jim tam tlačíme. Petr byl v České televizi, nevím, jak moc je ti příjemný, že tě tady často zmíňuji, ale je to skvělá příležitost vlastně mít takového člověka tady v publiku, který je přímo s námi zapojený. Takže tady, kde odkazujeme na loňskou reportáž České televizi, tak je tam Jirka, jeho příběh za chvíličku uvidíte, a zároveň Jirku vlastně doprovázel Petr. Tak z toho mám velkou radost taky, že vlastně něco, co je možné. Tímhletím stylem. Obrací se na nás 200 až 300 lidí. To je prezentace, kterou jsme psali koncem loňského roku. Teď, abych byl přesnější, tak bych měl říct, že se na nás obrací 300 až 400 lidí měsíčně. My jsme vlastně za
První čtvrtletí měli 1800 komunikací, což nechci vás úplně jako na vás vyvalit čísla. Pro mě je to spíš doklad toho, že jsme ve správnou chvíli na správném místě. Prostě ty lidi začínají ten internet i k hledání Boha využívat víc a víc. Takže to číslo na konci roku, dá-li Pán, by mohlo, pokud zůstane trend, tak by mohlo být skoro 7 000. Myslím si, že to bude trošku níž, ale taky jsme čekali, že to bude okolo 5. No ale ten růst bude určitě mnohem rychlejší. Tady vidíte zhruba trend od roku 2015 a ukazuje se, že opravdu nejenom covidem, ale i Pán Bůh sám ví, jakými vlivy vlastně se děje to, že ti lidi, teď by to prorazilo strop, ten letošek skoro, když by tam byl uzavřený rok, že prostě je to ve správnou chvíli na správném místě, ti křesťani v tuhle chvíli jsou. Taky možná se daří to, že lidi, kteří hledají všelijaké EZO, tak už mají konkurenci. Jsme tam i my. A teď poprosím o spuštění příběhu Jirky, to je ten jeden z dobrých, řekněme, konců, kdy to dopadlo tak, že ten člověk nakonec našel. Tak ahoj, já jsem Jirka. Vzpomínám si, že už je to 3 roky, kdy jsem vlastně zjistil, že v mém životě něco chybí, že prostě nejsem kompletní, že pořád něco hledám. A začal jsem hledat o to usilovněji. Pamatuju si, že jsem přečetl spoustu knih. Hodně jsem měl rád Osha, Dejdu, Miguele Ruize, Tolleho. Vím, že jsem mi zkoušel silovou metodu, moc podvědomí. A dokonce jsem byl na nějakých tantrických kurzech, takové to pravý muž a další věci. A pořád jsem nenacházel prostě odpovědi na všechny otázky a vždycky mi to trošku pomohlo, ale neodpovědělo to na všechno. I když jsem měl třeba nějaké kouče, jak na osobní vztahy, tak i v práci. Po pár osobních i pracovních pádech už jsem si řekl, takhle to dál nejde, musím prostě to změnit. A začal jsem hledat. Říkal jsem si, jak chci vyzkoušet nějaký hlavní proud, tak si pamatuju, jak jsem se večer podíval na internet, říkal jsem tak, který to náboženství je prostě jako nejlepší. Tak si pamatuju, že křesťanství to bylo nějak 2,2 miliardy, islám 1,7, pak já nevím, buddhismus 0,7 a říkal, no islám to je docela jako drsný tady v těch podmínkách. Tak jsem říkal, tak to křesťanství to je mi takový i bližší a šel jsem do toho. Vím, že jsem doma neměl ani Bibli, tak jsem prostě podíval na internet, tam je všechno. A začal jsem hledat a za pár okamžiků jsem našel projekt, nebo takovou otázku, jako proč Ježíš, vlastně projekt hledamboha.cz a byl to zajímavý koncept, kde jsem si mohl něco přečíst o křesťanství a kde dokonce jsem se mohl přihlásit do kurzu, online kurzu a anonymně, což pro mě bylo v té době dost důležitý, protože když člověk se není ještě jistý, něco hledá, tak nechce, aby se mu prostě ostatní smáli a říkali, to je nějaký pánbičkářství a takové věci. Ta naše společnost je hodně taková nevěřící, tak to se mi líbilo, jo, že si něco dozvím, otestuju a co mě úplně dostalo, tak že jsem k tomu měl i kouče, který to pak se mnou prošel, zkontroloval ty otázky a to bylo super. A časem jsme se i domluvili, že se osobně potkáme, tak já jsem měl strašně moc otázek samozřejmě a on mě na všechno odpověděl, nebo to zjistil, nasměroval mě na super literaturu, pak jsme se ještě několik měsíců potkávali a procházeli jsme ty základy křesťanství. A pak jsem vlastně začal chodit i do alfa kurzu, potkávat se ve sborech a různých shromáždění s dalšími křesťany. Já jsem už v těch prvních měsících cítil, jak mě Bůh začíná proměňovat a působí v mém životě, jak to moje srdce, které bylo hodně zasažené jak osobníma programa ve vztazích, tak i v práci, takové to prostředí prostě korporátu, velké neetiky a podrazů, které se děly, tak jak mě začíná uzdravovat. A to se mi velmi líbilo a chtěl jsem v tom dál pokračovat. Takže můžu vám to jenom doporučit, hlavně je začít a kdo ví, jak to s vámi skončí. Cena není špatná, je to věčný život, takže hodně štěstí. A díky vašemu sboru Jirka je křesťan.
bych to tak uzavřel. Pokud by vás lákalo se zapojit samotnou službou, je to dobrovolná služba, to doprovázení, tak my ty dobrovolníky si proškolíme v tom, jak komunikovat a tak dál. A kdyby vás to jenom lákalo, no a měli jste spoustu otázek typu, nebo takových výhrad typu na to nebudu mít čas a nebo další překážky, tak my se nebojíme toho, že prostě kdykoliv v průběhu zjistíte, že to opravdu nejde. Ale dopředu to vědět nejde, že to nejde. Takže kdybyste jenom měli chuť to zkusit, tak my to rádi zkoušíme s každým a minimálně to třeba, protože ty lidi de facto učíme komunikovat, tak vlastně to může prospět pak v domácnosti, že se naučí komunikovat, byť třeba nebudou doprovázet v rámci Hledám Boha.cz. Má to i vedlejší pozitivní účinky. Kdybyste se zajímali víc, tak potom rád povykládám buď osobně nebo při jiné příležitosti. Jak na to? Teď přemýšlím, asi se mě vybil ten prezentér. Jo, tady to jsou informace, které jdou víc do hloubky. Pro vaši představu, víc se na nás obrací žen, než mužů, zhruba 60 na 40%. A proto i máme zhruba takhle stejně v poměru kouče věkově, tak vedou lidé v produktivním věku, přičemž kdybychom byli víc na sociálních sítích, tak máme víc i mladých, řekněme, mezi těmi hledajícími. S kým spolupracujeme? Ekumenická rada církví za nás dala záštitu v loni, abychom nebyli nějaký no-name projekt. Už kvůli tomu třeba, že když někam jdu, tak se mě ptají lidi, jste jehovisti, jste šinčonži, jste toto. Ne, jsme křesťani a zároveň se snažíme spolupracovat aktivně s dalšími křesťanskými projekty pro evangelizaci, jako Kursik Alfa, jako Modlitby 24/7, jako Eastern European Mission, ti nám dodávají vlastně Bible, které pak rozdáváme dál, Bible Project, YouVersion, a pak tom třeba Try Praying, to je projekt, který sdílíme teď s modlitbami 24/7. Když si najdete stránku Zkus se modlit.cz, tak to je vlastně novinka, která funguje asi 14 dní. Buď vás odkáže na brožurku, která je pro nevěřící, zkuste se modlit, uvidíte, také průvodce se svědectvím, s návodem, jak se modlit jakožto nevěřící, a nebo potom vás to odkáže na kurz, který je na Hledám Boha.cz a můžete to zkoušet s naším průvodcem. Těch věcí je víc. Pozvání k partnerství, k tomu zveme vlastně jednotlivé církve, ať už jako celé, nebo případně i váš sbor, ale tady nechci jít úplně do hloubky, spíš, když to teď teda rychle překlikám, protože tohle je fakt dlouhý, tak bych vás rád odkázal na vlastně po tomto osobní setkání k jakýmkoliv otázkám. A vedle toho, že zveme křesťany k službě doprovázení s využitím toho internetu, abychom lidem, kteří hledají, pomohli k tomu dostat se do živého společenství, tak hledáme zároveň patrony. A patroni jsou lidé, kteří se nezavazují k nějakému samotnému doprovázení, ale kteří budou rádi, když je měsíčně budeme informovat o tom, jak žijeme, co děláme, a vlastně jediný takový závazek, o který prosíme, je modlitevní podpora, protože i v tom měsíčním informování jsou věci, které my na rovinu říkáme, co se daří, zároveň co se nedaří, s čím se pereme a o co tedy prosíme, aby se lidé modlili, protože vnímáme, že i vedle těch čísel, která se zvedají, tak jsou i dost velké někdy boje o to, aby ta služba mohla fungovat, tak potřebujeme i tu modlitevní podporu, o tu prosíme. A vedle toho ještě patroni, když chtějí, můžou jednak třeba o tom projektu sdílet povědomí. Díky tomu jsem tady, protože vlastně Petr inicioval
tohleto setkání a také, když by to vnímali jako dobré, tak potom finanční podpora. Bez financí to neexistuje, ten projekt čistě žije z darů, tak třeba malý, ale pravidelný finanční dar. Ale to je až ta třetí věc. Modlitba, sdílení informací o tom projektu, anebo potom případně ta finanční podpora. Je to asi v základu, co jsem měl na srdci vám říct. Děkuju moc, že jste a že vlastně i tady můžeme mít doma jednoho z našich e-coachů, jednoho z e-coachů, který se připravuje do služby a zároveň že jste místem, kam, když bude hledající, který chce poznat živý společenství, tak ho můžeme sem s klidným svědomím poslat. Díky.